Jak se vám dnes hrálo? Tak já začnu. Tak mně třeba osobně se hrálo moc dobře. Zvuk byl dost dobrý. Ze začátku třeba jsem se moc neslyšel, ale později už se to nějak vyladilo. Takže hrálo se moc dobře. Já budu mluvit trošku víc nahlas. Hrálo se moc dobře a pak taky postupně jsme viděli, že přichází víc a víc lidí, že to ty lidi víc a víc baví, že nám taky víc a víc tleskali, takže taky to prostě toho člověka vyhecuje, takže hrálo se moc dobře. Kde se vám hraje líp? V takovém komorním prostředí, anebo radši někde na festivalu? Kdo chce odpovídat? No, já myslím, že to je fakt jako těžká otázka, protože jako každý má svoje kouzlo, jo? Když člověk hraje jako venku, tak vesměs tam jsou víc lidí, ale když hrajeme jako tady v tom komorním atmosféru a vidí jako ten kontakt s publikum, je hodně lepší než na ty větší jako akci, jo? Když se hraje venku. Dobře. Řekli jste, že slavíte 3 roky. Kdo zrekapituluje 3 roky? Kdy jste začínali, kam jste se dostali, splnila se vaše očekávání nebo ne? Tak já si to třeba vemu na starost, protože jsem tady byl od začátku. Byli ne? Byli třeba jo, ale myslím si, že no takhle, od úplného začátku, kde to úplně začalo, jsme byli já, ty a Marian. No, ty znamená byli v tomhle. Tebe jsme, jo, taky od začátku, na první zkoušce si byla, ale na první myšlenky, u zrodu myšlenky si nebyla. To bylo na výstavě střední školy. Tam jsem byla. No, tam taky byla. Tam taky byla, dobře, tak teď tam taky byla, dobře, fajn. Tak teďka úplně se mění dějiny. Byli jsme na výstavě střední škol, tam jsme si tak nějak jako rozuměli hudebně a tak jsme si říkali, že dáme něco dohromady, scháněli jsme bubeníka, scháněli jsme saxofon, scháněli jsme basu, všechno možný, všechno jsme to sehnali. První koncert úplně byl 22. března 2008 jako předkapela skupiny Tleskač, což pro nás byla obrovská meta. Já třeba sám vím, že jsem musel ten den chodit na záchod asi 5krát, protože já jsem z toho byl strašně podělaný, protože Tleskače jsem poslouchal strašně dlouho a najednou jsme jim měli dělat předkapelu. A ještě víc jsem byl nervózní protože jsme asi 2 týdny před koncertem se nepohodli s bubeníkem, on se na nás vykašlal, takže já jsem z ničeho nic musel vzít bicí. To bylo moc vtipný. No a prostě od té doby jsme pořád hráli další a další koncerty, přibývaly naše vlastní písničky a myslím si, že myslím si, že nemáme zase nějakou velkou fanouškovskou základnu, ale myslím si, že to se pořád to bylo lepší a lepší a jak se vydalo CDčko, tak se to i dostalo nějak mezi lidi a pak jsme hráli na Rockfestu, což prostě bylo úžasný. No, teď jsme tady a teď se to zase bude trošku měnit a potom zase nepředbíhejme. Zmínil jsi CDčko, kdy bude další? Ha. Tak, kdo? No, to bude docela, no, nevíme, protože jak asi všichni ví, jsme kapela, která se rodila v podstatě na půdě gymnáziu. Jo, teďka je ten problém, že všichni odlétají, jsou na vysokou školu a musíme se hlavně promluvit a musíme najít si ten čas, jako udělat se nové věci. A já myslím, že to asi nějaký čas bude trvat, ale vím na 100%, jako jsme se slíbili asi
všichni tady souhlasí, že jsme vůbec to nechceme zbalit. Jo, že se musíme v nějakým způsobem najít jako ten správný klíč, jak zkoušet a pak najít jako ty správný zase nápady a no, nezapomeneme, že Kuba byl rok v Americe jako teďka, tak to taky trošku i brzdilo celý ten vývoj jako ty kapely. A já jako osobně tvrdě věřím, že se nějak jako domluvíme a jako v pohodě na něco přijdeme. A já myslím taky, že například to CD bylo demo, to znamená, že to není celý hodnotný jako CD. A myslím, že bude třeba například dodělat těch 5-6 písniček a pak z toho udělat plnohodnotný jako CD. Ale nesmíte jako vůbec se nás tlačit, my potřebujeme teďka chvíli čas, jo. Teď Kuba, vlastně teď si ten rok zpívala hlavně ty a když se Kuba jsem zase zpátky při tento, tak jestli ti to nevadí, jako, že on ti zase jakoby sebral to tvoje zpívání, jo? Ty jsi dneska zaspívala jednu písničku, tuším. Jo, tak jestli na něco nejsi naštvaná a tak. Naštvaná nejsem, tak já jsem se do toho ani ze začátku nějak moc nehrnula, že jo, to bylo ta role moje, jakoby vznikla z toho, že prostě Kuba chyběl a zpěv nebyl. Čili já jsem do toho byla, když to tak řeknu, donucená okolnostma. Samozřejmě jsem si to užila, jako baví mě to, i dneska prostě jsem si zaspívala s chutí. Ale zase mám taky spoustu jakoby starostí okolo, takže mě to, až tak mě to netrápí. Zaspívám si a tak jako stačí. Jo, a třeba nějaká tvoje oblíbená písnička. Jak jste si to vůbec rozdělili, když si to zpíváš, protože jsi si řekla, tohle ti nedám, tu si prostě nechám, to jsem zpíváš. No já jsem chtěla třeba Time Is Up a to mi Kuba prostě nedá. To mi Kuba prostě nenechá. To je prostě proto, že ta písnička, když já jsem jí psal, takže ona je totiž taková naštvaná písnička. A já jsem, když jsem jí psal, tak jsem byl prostě naštvaný. A já jsem si říkal, co ty víš o tom, jak já jsem byl naštvaný, prostě, já vím nejvíc, jak jsem byl. Co ty víš o tom, jak já jsem naštvaná někdy? Tak napiš naštvanou písničku. Pojď napsat naštvanou písničku. A zaspívej si ji, v pohodě, dáme si to. Taková výzva. Mě vysí něco ve vzduchu, teď mimochodem nějaký nový super song. Já teda řeknu tohle. Nevisí přímo song, teďka konkrétní, visí spíš to, že se budeme trošku měnit do jiného stylu. Třeba dneska už byly, tuším, 3 písničky, ve kterých zazněla akustická kytara a do takového ledna, února už by se měla ta akustická kytara objevovat tak nějak ve všech písničkách a dokonce, to už teda můžu dobře prozradit, že leden, únor bychom chtěli udělat čistě akustický koncert jako Unplugged. To znamená, že tam budou písničky, které jsou třeba na CDčku, které my jenom předěláme do akustické podoby. Napíšou se nové písničky, už jsme si s Jančou dohodli, že Janíčka, no termín ještě ne, ale že Janíčka by třeba zkusila klávesy, no jakože klavír, že to nám dost chybí a to si myslím, že by bylo hodně super a Janíčka, kdyby se toho zhostila, tak by to bylo úžasný. Překecávám. Já ji překecávám A tu písničku ti prostě nedá. Ale tu písničku mi prostě nedá, ale tady nám nedělá oči jako klávesy. A právě když teďka budeme zkoušet nové věci, tak se třeba napíše písnička, ve které budeš zpívat. No, já bych to jen tak nekrotil, protože tohle mě jako skoro už jako připadá trošku divný, jo, že se zeptá na takové jako věci a proto je naše interní kuchyně. A to je pevný věc a já myslím, že jako Jana určitě jako má ten hlas skvělej. A já jsem první, který teďka dokonce i tady bude tvrdit, že určitě Jana bude zpívat víc. Já se musí se to nějakým způsobem rozložit. Jo? Ne, že jako víme všichni, a to i ty lidi, kteří teďka jsou ještě dole a poslouchají tu druhou kapelu, možná když jsou začali, tak ví, že Jakub je frontman. Je to frontman kapely, ale máme kvalitní jako zpěvačku. Tak můžeme klidně pár písniček jako v každém koncertu věnovat jako Janě, aby se i užila. Já neříkám to svoji mluvku slávu, jo, protože to s tím nemá nic společného. Mají všichni stejnou slavu, všichni jsme na stejném pódiu. My jsme tam všichni, ale vím, že Jana ráda zpívá. Jako dřív říkala ne, já ne, ale ten rok jako nám to ukázalo, že se skvělý jako vylepšovala i v tom zpěvu, jo, že ten pokrok byl každým koncertu, co jsme odehráli bez Kuby,
jako bylo ten pokrok jako slyšet. No, tak blíží se nám čas Vánoc, děti. Takže co plánujete jako kapela a jaký máte tak nějaký třeba největší přání? Co by vám měl tady Ježíš splnit jako kapela? Něco. Já si přeju, aby jsme hráli, to jsem si koupila nový saxofon, jak je mi to k ničemu, když nebudeme hrát. Takže prostě musíme hrát. Jinak jsem... No. Souhlasím s Kájou, jako musíme hrát, musíme, jako doufejme, že ten další rok jako bude to stejně úspěšný jako ten minulý a ten předminulý a ten začátek, že nějaké ty koncerty máme a tak se zahrajeme. Já bych chtěla skládat nový věci. Hrát nový věci. Já taky no, protože teďka to vlastně proto vznikla ta myšlenka toho akustického uspořádání, protože teďka už vlastně 2 roky nebo rok a půl děláme víceméně pořád to samý. Nebo dejme tomu od vydání toho CDčka, kdy vlastně ještě měsíc nebo 2 měsíce před nahráním jsme složili vlastně poslední písničku a od té doby není nic nového. Tak, no vlastně je to jedna nová písnička, Ta pohoda, ale ta se nějak nehraje, nevím proč. No to se začne, to jste neskoušel. Já jsem to ještě neskoušel, ale prostě na zkouškách nikdy není čas, protože zkoušíme jenom před koncertama. Ale prostě bude se teďka, a to se taky dá udělat akusticky, a budou nové věci. To na to Jana zpívá. Jana to zpívá, takže další se to písnička. nehraje. To není pravda. Vědí, co ty si přeješ? Co, jako hlavní moje taková vize je, že fakt, že budeme hrát, protože jako s těma lidma se scházíme, skvěle se bavíme, za celý 3 roky jsme se snad ani jednou jakoby nějak vážně nepohádali, jako nějaká výměna názorů samozřejmě vždycky byla, ale nikdy to nedopadlo, takže bychom se do krve prostě pohádali, jak třeba s tím bubeníkem na začátku. Ale tak jako pro kapelu asi nejlepší by bylo prostě se sejít, ožrat se a pak znova něco se sejít a znova něco se hrát A znovu se znova si dát do pivo. Jste chtěli do Ježíška, tak co zase popřejete našim čtenářům, Ježíškovi, do nového roku? Nehlašte se všichni. Zase se koukají na mě. Tak já určitě chci popřát všem čtenářům, ať se držejí dobrý muziky. Teďka to v Kadani dost jede, skoro každý víkend je na Střelnici nějaká akce a když není na Střelnici, tak je v Orfeu. Prostě ať všichni chodí na koncerty, ať se držejí dobrý muziky, protože sedět doma můžete přes týden. A i to je občas blbý, takže prostě choďte na muziku a hlavně užívejte si tu živou muziku. To je to důležité a to je to, co nás všechny živí. My to neděláme pro peníze, my to děláme pro diváky. No. Tak ještě můžete zamávat. Takže máváme všem a děkujeme, že jste dneska přišli.